Krátce po závěrečném hvizdu posledního utkání podzimní fotbalové sezony, který se odehrál o uplynulé neděli 16. listopadu, se sešli příznivci Hlinecké Kopané v klubovně fotbalového klubu v Olšinkách. Od 16 hodin se zde konala mimořádná valná hromada FC Hlinsko, na pozvánkách uváděná jako setkání s fanoušky. Schůzi zahájil předseda klubu Martin Kapitán. Za fotbalový klub dále přítomné s potřebnými informacemi seznámili Miroslav Hebký a Ivan Kembický. Na programu nedělní mimořádné valné hromady fotbalového klubu Hlinsko byla změna stanov klubu nebo doplnění výkonného výboru FC Hlinsko. Přítomní dále debatovali o přípravě mužstev pro jarní část sezony nebo o nadcházejících oslavách 110 let Kopané v Hlinsku. Musí být počet lichý, což znamená, že 5, 7, 9. Druhým z nich je pan Ackermann, který... Mírek je tým, kdo je pročkej. Taky mám dvě.